A rád bych pozval k mikrofonu pana Tomáše Bureše. Já to vem. Okay. Mikrofon. Tak dobrý den. Je mi mou ctí tady představit pár technických detailů k něčemu, o čem už zde povídal Jirka Havlík a Michal Kašpárek před přestávkou, a to konkrétně, jak zde ve svou práci s IMU realizujeme rozpoznávání gest na embedded procesorech. Konkrétně my to teďka děláme na procesorech Renesas, nicméně ten konkrétní typ procesoru tady nehraje tak velkou roli. Trochu jakoby úvod do problému, a mohli jste možná vidět i trochu ukázku toho v té zadní místnosti, kde je ten malý demonstrátor detekce gest nohou. Tady jsou obrázky, jak vypadají tak jakoby detekce gest rukou. A zde ten problém, který my se snažíme řešit, je, když máme kameru a té kameře ukazujeme nějaká gesta rukou, tak jak je tady třeba vidíte, tak ty gesta rozpoznávat a na základě toho umět něco řídit, umět dát něčemu nějaký impuls a tak podobně. Toto samo o sobě je problém, který se studuje relativně dlouho a jsou na to nějaká řešení, co dá se třeba jakoby na začátek mluvit o nějakých triviálních řešeních, jako dá se třeba říct, tak pěst vypadá něco jako takové jako kolečko nebo takový ovál. Dalo by se třeba říct, když ukazuju dlaň, tak je to něco jako ta pěst, ale je to jako protáhlejší. Mohl bych říct, když mám třeba roztaženou ruku, tak je to zase nějaký jakoby objekt, kolem kterého můžu udělat nějaký obal, a ten obal má vlastně jakoby mnohem větší pokrytí než ten samotný objekt a tak dále, ale ukazuje se, že vlastně s takovými to, řekněme, triviálními nebo naivními přístupy k rozpoznávání těch gest se velmi brzy dostáváme do slepé uličky. A to, co my teda se snažíme, je používat trochu modernější metody strojového učení a konkrétně třeba neuronových sítí, kdy ten trik je v tom, že najednou není třeba nějakým způsobem manuálně charakterizovat ty jednotlivá gesta, ale když dokážeme udělat dostatečný počet příkladů, což znamená třeba jakoby to dostatečný počet těch příkladů, jak třeba vypadá otevřená dlaně nebo jak vypadá třeba zaťatá pěst, a dokážeme říct, který ten příklad je který, tak dokážeme mít algoritmus, který se jakoby naučí sám, to znamená, že jsme schopni mít něco, kterému jenom ukážeme příklady a on pak umí jakoby rozpoznávat ta gesta samostatně. To je jakoby velmi zajímavé, ale takhle, jak to je, tak to častokrát sebou přináší mnoho dalších problémů, a to je jeden z důvodů, proč se tyto techniky jenom, řekněme tak, jakoby postupně dostávají do praxe a dostávají se právě do takovýchto průmyslových řešení. Jeden z těch problémů je ta nutnost to trénovat. Další z takových jako velkých problémů, a to zejména, když se bavíme o systémech, které mají, kde jejich kritikalita je nějakým způsobem větší, tak se dostáváme do problému, že najednou není úplně jakoby snadno rozpoznat, na základě čeho se ten systém rozhoduje a tak podobně. A celkově jakoby zapojení takovýchto systémů, kde namísto toho, aby jsme předem řekli, jak ten systém funguje, ale vytváříme ten systém na základě toho, že mu dáváme nějaké příklady a necháváme se učit, vytváří určitý jako problém při právě
použití na ve stavěných zařízeních, kde je nějakým způsobem určitá kritikalita toho zařízení. My se v té práci opíráme o, řekněme, stávající výzkum v té oblasti neuronových sítí. To je jenom takový obrázek, jak taková neuronová síť vypadá. Já vzhledem k tomu omezenému času, tak se to nebudu snažit vysvětlit do větší hloubky. Ale v podstatě to, co děláme, je, že jsme si vytvořili vlastní vývojový proces, v rámci kterého takovéhle systémy vytváříme, a vytvořili jsme si právě jednotlivé kroky, které nás jednak umožňují se dostat a vypořádat se s těmi problémy, které vycházejí z toho, že tomu systému třeba není úplně dobře rozumět. To znamená, že tam klademe velký důraz právě na validaci toho systému. A potom další věc, s kterou hodně řešíme a ve které bych řekl, že i to řešení, které nějakým způsobem vytváříme, je unikátní, je to, že se s takovouhle neuronovou sítí dokážeme dostat na velmi malá zařízení. A velmi malá zařízení, myslím, skutečně třeba ten procesor od toho Renesasu, třeba tady v tom případě ten RH850, což je procesor, který má kolem 96 kB RAM, má necelých 100 MHz výpočetní výkon. A my přesto jsme vlastně schopni trénovat neuronové sítě, které se do toho vejdou a které jsou schopné běžet vlastně na takovýto low power zařízeních a rozpoznávat ta gesta. Bez toho, aby se musel mít připojený nějaký složitý počítač někde v kufru nebo tak. Já takhle krátce přeskáču. My vlastně na začátku máme vyvinutý vlastní systém sbírání těch dat, máme na to speciální aplikaci, máme vlastně vlastní trénovací proces, ve kterém vytváříme tu neuronovou síť a trénujeme ji. A potom zde se používají vlastně stávající nástroje. A potom, co je relativně unikátní, je právě ten krok, kdy my tu neuronovou síť, vlastně ten algoritmus, který umí něco rozpoznávat, vlastně převedeme z toho serveru nebo z toho PCčka, na kterém to vytváříme, právě do toho embedded zařízení tím, že vygenerujeme kód, který je speciálně ušitý na míru tomu embedded zařízení a má produkční kvalitu. Nemá v sobě vlastně žádné věci, které by do něj nepatřily, je jakoby minimální, nemá žádné závislosti a najednou dostaneme vlastně několik C-čkových souborů, které se dají snadno integrovat už se stávajícím softwarem na tom embedded zařízení. No a potom další důležitá věc je, že to potom propojujeme s validací, to znamená, že nějakým způsobem taktéž validujeme, že ten kód, který se vygeneroval, je správně, že dává stejné výsledky, jako dává třeba jakoby testování na tom PCčku, kde to děláme. A tím pádem vytváříme takovou, dalo by se říct, z dnešního hlediska i třeba jakoby model-driven pipeline nebo model-driven development, který nás bere jakoby od modelů až do kódu, kde i ten proces tohohle toho je nějakým způsobem validovaný a ověřený. Já bych tady skončil a pokud vás to zajímá, tak potom je tam ten demonstrátor vzadu. Děkuju.